Michal Prokop. Přijměte místo. Já se vám tady něco přines ještě, než si sednu, aby to bylo vidět takhle v tom správném. Jo? Ano. To je výhoda návratu vinylu, je to vidět na kameru. Za tři dny to vyjde. Ano. Děkuju. Je to vaše. Je to, ano, nemám gramofon, takže musíte si to koupit. Nemohu vám to tady pustit, ale předpokládám, že to je, já jsem bystrý, vaše nové album. Jo, jo, je to tak, jste docela bystrý, jak jste správně poznamenal. Je to po 9 letech, skoro konci moje 9. řadové album, jmenuje se Mohlo by to být nebe. A vyjde, jak už jsem řekl, za 3 dny. Je to, a to jak CDčko, tak i jako dvojvinylová deska toho velkého formátu. Když jsem začínal, tak všechny desky byly takhle velký, představte si to. A hráli v obě strany, pozor. No, my se tady pustit nemůžeme, ale malou ukázku z této desky si můžeme pustit, respektive z klipu k jedné písni. To bylo z písně Má vlast? Ano. A to je mi povědomý název. Jo, jo, jo. Nějaký Bedřich Smetana už před těma 150 nebo kolika lety něco podobného napsal, co se takhle jmenovalo, ale tohle je... Na to už se nestahuje autorská práva, že? 150 to už je volný, ale nicméně tam šlo jenom o název. Tohleto, ten název použil básník Jiří Žáček, který napsal tuhle tu básničku, která se jmenuje Má vlast a který já jsem udělal tu písničku a na ní jsme natočili ten klip, kde Vilma Cibulková je ta Má vlast. To jsme teď viděli kousíček z toho. No, my nevíme, jak to dopadne. Dobře. Já myslím, že jsme to viděli těsně před finálem, byla tam přeci ta. Ale já hrozně nerad vysvětluju nějaký věci, jako co tím básník mínil a to, tak si to samozřejmě musíte nějak všichni sami probrat, jestli to dopadlo dobře nebo ne. Bylo těžké dostat Vilmu Cibulkovou do klipu? No, přiznám se, že když Michal Skořepa, autor toho klipu, který to natočil, my jsme na ní mysleli hned, když on mi představil, jak asi bude vypadat, nebo jaká je jeho představa, jak by to mělo vypadat, tak jsme typovali, jaká herečka, tak Vilma byla první takovej, že nás, jsme si říkali, něco takového, jako je Vilma, jenomže jsme nevěděli, jestli to veme. A tak jsme měli ještě 3 nějaký další varianty připravený, nebo lépe řečeno, on mě je nabít. Ale Vilma to vzala okamžitě, jakmile slyšela tu písničku, tak do toho šla a musím říct, že byla fantastická, opravdu fantastická. Točila to od rána, od 7 hodin, byla zima šílená, viděli jste, jak je oblečená, bosa v tom, no, neuvěřitelný. Tam jsem vlastně ocenil, jak to vypadá, když je někdo profesionálně opravdu dobrý herec. Mm-hmm. Když jsem stál takhle proti ní, tak najednou jsem viděl, že teda asi... Já ten Belmondo nebudu, no. Jste si všimnul takhle, jako, že to... Že jo? Jo. Já nevím, ne, jako, že jste poznal, že nejste... Ale výborně tam hrajete, ale vy jste byl v teplejším oblečení, že jo? Jo, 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 jo. Já jsem měl montérky, dokonce to byly moje vlastní, já jsem je měl několik let v garáži pověšený. Jednou jsem se pokoušel natírat v nich plot, a pak mi to zakázali doma, od té doby tam visel a až teprve, když mě Skořepa volal, že si přeje, abych to točil na tom brakovišti, abych na sobě měl montérky, jestli nějaký mám, tak jsem říkal, mám. Máte. A to jsou oni. Jo, jo, takže se hodili. Takže ty jsou od plotu. Ty jste stáhnul jo, z plotu jo, a šel jo, ještě jsou tam takové jako bílé fleky trošku a tak. Máte. Ale je pravda plot. Takhle, já ještě musím říct, když jsem je přivez a převlík jsem se do nich, že teda budeme točit, tak říkali, že jsou moc čistý, že to nemá tu správnou patinu, tak se ta jedna kostymérka do toho oblíkla a vyválela se tam v tom prachu před tím baráčkem, tak a to už jsou ty vyválený.
To už je jako potom, jo, co jste spravoval ty auta, to je jasný. Na té desce je i krásná písnička Svět na ruby, což je Jaroslav Ježek. No, to je zvláštní věc. To je písnička strašně stará, kterou napsal Jaroslav Ježek s textem Voskovce a Wericha. A pochází z 30. let minulého století. Já teď nevím přesně, z který hry Osvobozenýho divadla, a ona vlastně v tom textu reaguje na tehdejší situaci, nástup nacismu, fašismu, hospodářskou krizi v 30. letech. Ale já jsem ji naspěl poprvé už v roce 1969, poprvé. Tehdy vlastně to bylo, když tady přišli naši zachránci ze Sovětského svazu, mm-hmm, a od... Pamětníci se ozvali? Tak, pamětníci se smějou. No, sranda to moc nebyla. Potom v dubnu 69 nastoupil Husák a to už vůbec sranda nebyla. A já jsem tu písničku naspíval, protože se mně zdálo, že, že najednou ten text je aktuální, jo? Že svět na ruby, že to je. A byla to písnička, kterou původně byla určena, byla to rozhlasový snímek pro poslední houpačku Jiřího a Mirky Černých. To byla taková vlastně první československá hitparáda rozhlasová. 12 na houpačce se to jmenovalo a tohle byl poslední díl a hned potom tu houpačku zakázali. Kvůli vám. Ono to nebylo kvůli naší písničce, bylo to kvůli písničce Běž domů Ivane, kterou tam tenkrát Jirka Černý zařadil, ale faktem je, že tuhle písničku taky smazali, čili ta nahrávka vůbec neexistuje, ta původní. Takže to je jediná nahrávka, která existuje. Není jediná. Mě před časem nějaký pán napsal přes Messengera na Facebooku, že já jsem se někde vyjádřil, že to nemám a že to není. A on napsal, já jsem si ji nahrál tenkrát z rádia a já vám ji pošlu. A normálně mám jako MP3 v šílený kvalitě, ale prostě mám ji. A režisér Jirka Vondrák použil kousíček té původní nahrávky v tom filmu, který šel v loni, kde se jmenuje Až si pro mě přijdou, tak tam je. No ale tohle je nová verze, kterou jsme natočili jako vlastně bonus určitej na tuhle tu desku. A bohužel se mi zdá, že ten text je už zase docela aktuální. Začínáme z vesela, dobře. A ne, když jste zmiňoval Jiřího Černého, tak ten vám trochu změnil život, pokud vím. On vám předával na Vítovém festivalu cenu. Jirka Černý je takový můj kmotr vlastně, padrino mé kariéry. A on v roce 1967 na tehdy prvním československým beatovým festivalu mě předával jako totálně neznámýmu amatérovi cenu. Najednou jsem byl nejlepší zpěvák československýho Big Beatu, to bylo pro mě něco neuvěřitelného. Já jsem neměl jedinou nahrávku nikdy v té době vůbec. A přesto nejlepší? No, oni říkali, že jsem nejlepší a dali mi... No a Jirka Černý, jak byl předseda té poroty, která mě tu cenu udělila, čili on stál opravdu u těch úplně prvních krůčků až vlastně dodnes. Dobře, ale jste studoval, pokud vím, ekonomii. Tak. Takřka inženýr. Takřka inženýr bez diplomu, ano, to já jsem vyprávil, to je známá historka. Já jsem vlastně končil v roce 68 právě školu a už jsem začal hrát a dva roky, které tehdy bylo možné podle tehdejšího vysokoškolského zákona nějak ještě udělat tu státnice, diplomku a tyhle ty závěrečné fáze, to jsem prostě už neudělal, tak mi pak přišel takovej domů papír a tam bylo napsáno vysvědčení na odchodnou a teď tam bylo napsané, že jako jsem absolvoval obor ekonomika průmyslu, vysoká škola ekonomická, všechny ty zkoušky, že jsem absolventem vysoké školy ekonomické, ale malinkým písmem nahoře napsáno nenahrazuje diplom. Takže já nejsem inža. Vy nejste inženýr? Ne. No tak už jste tady, že jo? Když nejste inženýr, ale tak to hodně změnilo. A pak jste se stal tedy profesionálním zpěvákem. A to nebyla dobrá doba zrovna pro zpěváka. No, když jsem začal, tak byla hodně dobrá právě. No. Jo? Já jsem začal vlastně v tom roce 67, tehdy ještě jako amatér, a potom ten 68. rok ještě jako až do té okupace a i potom ještě to docela fungovalo. Ten nástup té normalizace byl dost pozvolnej, čili ty první měsíce v 68. báječný, to se vypadalo, že se nám odvírá svět, semafor začal jezdit do západního Berlína, my jsme dostali taky nějaké pozvání, všecko jsme si jako se domnívali, že to tam bude, ale bohužel, jak už jsem říkal, přišli bratři a najednou už to nešlo. Tak my jsme nějakou dobu trávili v cvičné emigraci. Na to jsem se chtěl zeptat, no. Jak se cvičilo v emigraci?
Docela krušně. Bylo to tak, že sice v té době, když někdo přišel z Československa, tak oni nám hrozně pomáhali, hrozně nám fandili a my jsme tam s kapelou přijeli, neměli jsme v sebou nic než jenom ty nástroje, žádné jiné vybavení. Vzali nás do klubu, kde ve Frankfurtu, v západním Německu, ve Frankfurtu nad Mohanem, a tam jsme hráli ještě s jednou anglickou kapelou každá 5 hodin denně, čili bylo to šíleně náročný. Ale nějak jsme si na tu emigraci úplně jako netroufali, těch důvodů bylo spousta. Nakonec jsme se vrátili, ještě jsme měli šanci natočit první album, to ještě bylo v angličtině, a to vlastně bylo na podzim 68, zhruba v téže době Olympik taky byl v cvičný emigraci. Oni na rozdíl od nás byli ve Francii vedle. Počkejte, a vy jste věděli, že jste v emigraci, nebo jste měli, protože jste na dovolený? My jsme ne, no, dovolená to teda nebyla. Tak pracovní dovolená? Ani pracovní dovolená určitě ne. My jsme prostě nevěděli, jestli se vrátíme. My jsme vlastně okoušeli, jak vypadá ten chlebíček na tom západě, jak to hraní, co to vlastně obnáší. Dost to připomínalo to, co jsme si všichni přečetli, jak začínali Beatles v Hamburku, bylo to velmi podobné. No, ale tvrdý chlebíček. Hodně tvrdý to bylo. Ale zase škola dobrá. Ale přeci jenom nakonec jsme se nějak vrátili. Měli jsme tady tu nabídku natočit to první album. Skoro okolností právě místo Olympiku, který v té době cvičně emigroval do Francie. Taky nevěděli, jestli se vrátí, pak se taky vrátili. Takže to ještě šlo. A ty první až do toho roku 69 vlastně furt ještě to šlo. A pak se začaly ty šrouby utahovat. V 69. a v 70. už se nesmělo nahrávat v angličtině, tak jsem musel začít zpívat česky. Dneska myslím, vím, že to byla docela, že vlastně v tom neštěstí to bylo štěstí pro mě. Že jsem s Josefem Kainarem, jsme napsali Město R, to bylo druhý album, takže nakonec jsem prostě k té češtině se dostal a dneska jsem moc rád, že zpívám česky. No to jsou nádherné písničky, Yesterday, Až si pro mě přijdou, tak dále, v češtině. No ale vy jste potom měl v těch 70. letech zajímavou hudební kariéru. Vy jste zpíval s Karlem Gottem. No, jo, zajímavý to bylo, možná pro někoho, pro mě teda zajímavý to nebylo, ale byla to doba, zkušenost? Kterou já sám jako považuji za z hlediska profesní, tedy jako za nejhorší období, kterým jsem musel projít. Já bych tomu řekl takhle, byl jsem velmi neúspěšným adeptem na Zlaté slavíky. Asi takhle. A s Karlem Gottem jsem zpíval jako zborista. Adept. Jako zborista, prosím pěkně. Ano. V západním Německu Karel si tenkrát usmyslel, že chce mít i pánský sbor, předtím měl jenom dámy, tak jsme jeli, tak jsem on říkal, já bych potřeboval ty krky, rozumíš? No, hledal jsem. Měl takovou představu, že tam bude třeba ještě Lešek Semelka, takový ty, ale pro mě to byla, nakonec Lešek samozřejmě tam nebyl, byl jsem tam já a dva profesionální, co zpívali u Pánkovců a Zdeněk Pulec, třeba skvělý trombonista a Vašek Kozel, taky jazzman. Takže prostě prošel jsem zajímavou dráhou zboristy a musím říct, že pro každého zpěváka je tohle škola, kterou bych mu doporučil. Víte, já byl celý život zvyklý do té doby tedy, že jsem stál vpředu a takhle do těch lidí a já jsem byl ten, na kterým to celý viselo. A najednou jsem byl poprvé v životě jako vzadu a najednou jsem viděl, jak se cítí ty muzikanti, který jsou za tím frontmanem vzadu. Mm-hmm. Každému frontmanovi bych to doporučil, je to úžasná škola. Opravdu, co já jsem si tam vyřešil všakých problémů během toho koncertu, jo. Třeba. No, ježišmarja. Tak nebyly mobily tehdy, že jo? Nebyly. No a nebyly. Co jste si vyřešil? No, přemýšlel jsem si nadhledat s čím, pauzy tam byly, že jo, měl jsem tam před sebou noty, zpíval jsem v němčině ty texty, on mě tam někdo neznal, tak mě to celkem bylo jedno, já jsem v té době už měl jako připravený, že obnovím kapelu znova svoji a že se vrátím do toho rock'n'rollu a tak. Takže jsem samozřejmě díky tomuhle tomu jsem měl šanci si vydělat nějaký slušný peníze, protože Karel Gott samozřejmě obrovská hvězda v Německu, tehdy tam slavil 10 let výročí na německé scéně, takže 25 koncertů po celém Německu. Úžasný zážitek, velká škola. Jaký to je pocit pro frontmana se postavit dozadu, koukat se na záda Karla Gotta? No právě, to jsem no, říkal. No, ale jakože to musíte, jako, co, ego musí ustoupit hodně. Jo, to jsem pochopil hned, na první zkoušce.
Co říkal, na první Karel? Zkoušce, na první zkoušce jsme na Chmelnici, přišel jsem kapela a zkoušeli jsme první věc, kterou koncert začínal, kterou zpíval jenom ten sbor, to ještě Karel nebyl na scéně. Ano. A byla to nějaká americká věc v angličtině, jediná, jinak všechno bylo německy. Tak odpočítali, začalo se hrát, já jsem se do toho opřel, jak jsem byl zvyklý, Karel se zved, takhle tam seděl, zase zved a říkal, počkej, zastavil tu zkoušku a říkal, počkej, to ne, to není tvůj koncert. A já jsem říkal, ale Karle, když jsi říkal, že chceš ty krky. Ano. A on říkal, já ti něco pustím, vzal mě domů potom. Já jsem pustil mi na desce tuhle tu skladbu v originále. Nějaká americká vokální skupina, kterou já už jsem zapomněl, která. A říkal, takhle nějak. A já jsem to poslouchal, říkal jsem, A on se pak ke mně naklonil, říkal, já ti něco prozradím, to všechno zpívá jeden chlap. Tak jsem pochopil, co to znamená zpívat ve sboru. A okamžitě jsem se stáhl dozadu a prostě je to potřeba, aby si to každej ten frontman vyzkoušel. Jaký byl Karel Gott jako šéf? K pracujícímu lidu samozřejmě. Velkomyslnej, velkorysej. Šéfoval tomu samozřejmě Láďa Štajdl spíš. To Karel přijel na koncert, odspíval koncert, bydlel jinde než my. Zase tak moc jsme se tam nevídali, ale prostě Karel byl velkorysej člověk. Já jsem s ním nestrávil toho tolik, jako mnozí jiný kolegové. Tohle bylo vlastně 5 neděl a jinak jsme se potkávali velmi zřídka. Ale rozhodně jsem viděl, že to je obrovská hvězda teda. Já jsem vlastně ani netušil. My jsme tam s Pavlem Forstem, bývalým kytaristou Flamenga, který tam hrál u něj v kapele, tak jsme šli na koncert Alvina Lee v Kolíně nad Rýnem, což byl jeden z našich idolů, jsme obdivovali. A ten hrál ve 4x menším sále než ten Karel. Jo. Tak jsem si uvědomil, každý bůh, že jo. Opravdu, on tam skutečně byl hvězdou obrovskou, chodili, on když šel po ulici, tak vybíhali prodavačky z krámu, ukazovali mu košil, aby to viděl na denním světle, ven, prostě na chodník. Jo. A nedalo se z toho nějak těžit? Já zpívám u Gota, já jsem krk Karla Gota? To jsem nějak si nikde netrouf říct. Možná by to zafungovalo. Nevím. No ale tak potom to šlo dál, vydal jste řadu desek, ale co mě zaujalo, vy jste po roce 89 vstoupil do politiky, když se mohlo začít svobodně zpívat, tak jste si dal pauzu a řešil jste politiku. To se stalo jak? Vám se chtělo do politiky? Upřímně řečeno jo. Tak? Jo. Já jsem proč? V podstatě v tom, těch posledních letech před tím listopadem, před tím sametem, už víceméně byl napojený na celou řadu lidí z té šedé zóny, který zase byli propojený nějak s disentem a ona i ta moje muzika už byla taková jako, už byla trošku jako k tomu režimu méně a méně smlouvavá, abych to řekl takhle. A když potom byla stávka, v listopadu 89, tak jsme se nějak propojili tehdy. Já jsem se stal nějak předsedou stávkového výboru muzikantů s divadelníkama, se studentama. A jsme nějak organizovali, propojili jsme se s Občanským fórem a oni mi tenkrát prostě nabídli kandidaturu do federálního shromáždění, ještě československého tehdy. A já jsem si říkal, že jo, že prostě to zkusím, protože mě vždycky zajímaly jako širší souvislosti světa. Akorát s těma komunistama to nešlo. Jako, no. A najednou tady už nebyli, tak jsem si říkal, sakra, no. Teď by to možná mohlo jít. A bylo mi 43, 44 nebo co, jsem říkal, to je takovej ten věk, kdy vlastně chlap ještě může zkusit v životě něco jiného. Tak já jsem vlastně si říkal, tak dobrý, v té hudbě jsem to dopracoval do nějaké fáze, do nějakého stádia, který asi už vejš to nepůjde. Rok předtím jsem porazil Karla Gota v cenách Melodie jako zpěvák roku. To byla satisfakce, ne? To byla satisfakce samozřejmě. Tu zlatou, krk mu ukázal. Ještě doma, krk. Ale říkal jsem si, dobrý, hudba fajn, ale zkusím teda něco jiného. A vlastně jsem narozil od mnoha těch mých kolegů, kteří do té politiky vlezli z kumštu, stejně jako já, ve stejné době. Tak já jsem tam vydržel skoro 10 let v podstatě.
A mě to opravdu, já jsem jako nějaký doktor Jekyll a pan Hyde, já mám v sobě zřejmě nějakou úřednickou dušičku. Mě bavil i ten úřad. Já když jsem dělal na ministerstvu kultury toho náměstka Pavlu Tigridovi, tak já se přiznám, že mě ten úřad bavil a myslím si, že mi to i docela šlo. Teda. Co přesně vás bavilo, že se ráno přišel jste s aktovkou na úřad? To, že jsem tam ráno přišel, to úplně ne, jo. Ale mě zajímaly ty věci, jak ten stát funguje, jak tečou ty peníze, jak ty organizační struktury. Mě to prostě strašně zajímalo a zajímá mě to do dneška. Teda. Počkejte, a co jste tehdy zjistil? Že to je strašně složitý. A že vlastně my jsme v té době, v těch 90. letech, v podstatě postavili všechny ty struktury a všechny ty instituce toho moderního demokratického státu, které do té doby neexistovaly. Akorát, že za ty leta potom se hold ty instituce a jejich vedení naplnilo lidma, o kterých jsme si nedovedli představit, že by něco takového vůbec bylo možné, že by mohli na těch postech být. A když se tak dneska díváte na tu politickou scénu? No právě. To jsem teď právě řekl. No. Tenkrát jsem si nedovedl představit, jako, že některý lidi, kteří dneska jsou v těch vrcholných pozicích, že by vůbec takovou pozici mohli zastávat. Dneska koukám jako vejr. Jo. A nelitujete, že jste odešel tehdy? Protože kdybyste neodešel, tak možná tam tyhle lidé nejsou? Myslíte, když jsem neodešel z té politiky tak. Zpátky? No, ne, kdybyste zůstal v té politice? Já, víte, ono, myslím, že i v té politice člověk má prostě určitý čas, kdy ještě je schopen jednak něco sám tomu dát, aby to k něčemu bylo. A jednak, jako já už jsem pak nebyl schopen řešit ty problémy, které v každé v té politice musí řešit. To znamená konflikt loajality k té straně a k těm principům, kvůli kterým já jsem vlastně do té politiky šel. Jo. Mm-hmm. A to je někdy konflikt hrozně těžký. A máte nějakou hranici a říkáte si, tak tohle ještě můžu, sem ještě můžu, tohle a tady už ne. No a mně se to nějak všecko sešlo po těch 10-11 letech a řekl jsem, že ne. Ale vlastně do muziky jsem se vrátit nechtěl, jako do profese. Toho jsem se strašně bál. Tak já jsem v té době dělal nějaký televizní talk show mimochodem. A dobře. Docela dlouho. Na jiný televizi, v české televizi. Ale začínal jsem na Primě mimochodem. Dobře jste začínal. Ale do té hudby jsem se vlastně vrátil víceméně, já jsem se toho bál. Já jsem se bál, že na mě už nikdo nečeká, že už jsem starý, že po těch 14 o x letech, kdy jsem byl mimo, že už nikdo jako nic novýho ode mě nebude chtít, že dobrý, kole, yesterday, fine, to každej to, ale jako jestli pak ještě někdo je, kdo by chtěl něco, co nezná, jo. Ale chce. Ale ono se to nějak ku podivu, musím takhle tady zaťukat, překvapivě povedlo, no. Já jsem si myslel, že moje poslední deska, kterou jsem nazval poprvé naposledy v roce 2006, kdy mi bylo 60, že to je ta poslední. No, od té doby jsem natočil ještě dvě další, no. To je nedělejte, Olympik se loučí už asi 30 let. A to jsem já právě nikdy nechtěl úplně udělat, natvrdo, jako. Janda už to rozpouštěl moc. No jistě, ne, vždycky, já už jsem byl asi na 15 posledních koncertech Olympiku. No, ale mimochodem, je to zvláštní, ale z těch frontmenů, který ještě doteďka zpíváme, tak myslím, že Django, tedy Petr Janda, je snad jediný, kdo je ještě starší než já, teda. Když pominu, teda třeba Pavla Sedláčka, ještě to bych, ten je ještě starší, ale tak já už mám takovou, kam já vlezu, tam jsem nejstarší skoro, to je hrozný. No ale furt vám ta muzika jde. A mimochodem, tahle ta deska krásná, tu budete křtít na vašem festivalu? Protože krom toho ještě děláte festival? Ano, děláme festival, který jsme nazvali tedy podle toho talk show Krásný ztráty live. Jo, tak, a už pátý ročník ve Všeticích, tady ve Středočeském kraji, u Benešova blízko na takovém statku děláme festival. A tam budeme tu desku křtít 13. a 14. srpna, takže vás tady všechny zvu, jednak vás, co tady sedíte a jste první publikum od 4. října pro mě, živý, který vidím. Tak i vás, který koukáte někde za těma objektivama na televizi. Jakže to bylo 13. 14. 13. 14. srpna. A tam budete hrát tuhle tu desku. A tam budeme nejenom tuhle samozřejmě, ale bude. Budeme jo. To by mě neodpustili, kdybych to vynechal to. Ještě bitva o Karlův most, ne? Taky. Nic dobrým, nic vezlým. To moc teďko nehrajem poslední době, ale Funebráky jo. Funeby jo, optimisticky, až pro mě přijdou, to tam budu zazní. No, ale mimochodem Funebráci, to je taky písnička, která vznikla na básničku Jiřího Žáčka.
Tehdy to byla sbírka Okurková sezóna, jmenuje se to Blues o spolikaných slovech a ta má vlast, kterou jsme tady na začátku viděli ten klip, to je taky dílo Jiřího Žáčka. Po těch x letech vlastně jsem se vrátil k tomu, že jsem vlastně zhudebnil jeho další básničku. Tady je vidět, že prostě legendy nestárnou. No, hezky se to poslouchá. Já vám děkuju. Michal Prokop. Děkuju. Thank you.